Pit Shake! Tak jo, paní a dámy, my vás vítáme možná u nové série, tady s náma oběma. Pojď sem, kamere! Konečně! OK, paj si vem. Tady máš ještě? Tady máš, tank. Měli bychom se vidět. Na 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 na. Se zdá, že to je nějaký mrňavý. Já jsem si udělal 3 stoly na jednou. Se ti nepovedlo, veď? Já nevím, jestli se u toho shiftuje. Kde jsi to... Co je? Jak jsi to udělal? Že to je tak velký, hej. To je zase nějaký ruiny. Vol, a lahvičky nebereš. Počkej, chceš nějaké pitíčko? Nechci potion, fuj, nepiju. Poison. Poison. To je jedno. Hele, papír. Čarodějnice. Ty babě, baba jedna. Hej, jako... Jo, ne, tam je potvora. Já se budu dívat. Dobrej. No to je maserovo. No. Tady máš čapicu. Je? Budeme mít 2. My budeme mít 2. Teď už máme 2. Tak, moje budova. Ale žába. Zase jenom žába. Tohle kráva. Července zase zdržuje nad modovanýma věcma. To jsi nikdy neviděl. Kam jsem se to dostal? Zapomněl. Já jsem se nikde nezapomněl. Takže kde se zapomněl? Kde jsi? Na minimapě nevidím. Což bude mě docela daleko, už jsi zmizel, někam si spadnul do toho, do rokle. Já jsem 140, 39. Ty vole, teďka se mi zamotala hlava, normálně. To je to možné? Jak mám slíz dolů do prkeného hrady? Já nevím, kde je. Tak pošli TPčko, ne? Snad to tady... Nemůžu, nemám ten. Snad to tady bude... Ó, já jsem našel asi dobrý flag. Nice, to vypadá jak drak, tak tady budem bydlet, hufu. Tak, jsem na druhé straně, ty jo. Jej, malým jsem spadl. Já taky. Ale nice. Ty jsi mi vážně utek. No. Za toto. Ale když si vezmeš, tak tamhle 200 má... bloků mi utek. No, tamhle má hlavu a tady má natažnou pracku. Ej, to je pecka. Jej, malým jsem spadl. Já taky. Ale nice. Ty jsi mi vážně utek. No. Za toto. Ale když si vezmeš, tak tamhle 200 bloků mi utek. No, tamhle má hlavu a tady má natažnou pracku. Ej, to je pecka. Hele, budeme bydlet tady napravo, koukej, tady má vejce. Normálně jsem odložil svoje vejce, ale. Hoši, on odložil svoje vejce, ten drak. Nebo ty kráso. Takže uděláme si tady... Tady si udělal... Takový problém, já mám takový dojem, že jsem tam nechal můj postel. Vem si na zemi, já dělej. Já nemám velno. Tak počkej. Tak, krátce to přesunem. Dej mi tu postel, vole. Víš, kde budem bydlet? Tohle to nějak se udělá, to fakt vypadá jak nějaký tvor. Tamhle v té nohře díře. Už mám vchod do naší sluje. Super. Jo. What the fuck? Tak. Jako jsi u mě viděl kápy? Tu co máš na zádech, jak jsi mi předtím ukazoval, ne? A teďka mám jakou? Fialovou? Jinou? No fialovou s hvězdičkama, nebo co to je, nebo plameny. Tak já vidím u sebe ještě meč. Jo, teďka už máš meč. Tam bychom to mohli taky udělat. Jo, ale tady uděláme nějakou jako základnu a tamhle si pak začneme stavět, víš co, třeba. Uh-huh. Tady byl, tam je. To neudělám to lopatkou. Ježiš, já zase nemám stůl, no to je pecka. Chtělo by to nějaký torčky. Mhm.
Takže začneme takhle nějak, kofrem. Tak. Uhlí bych měl. Ups. Další pec. Jo. Ty máš prostě zálibu dávat ty torčky na nějaký blok, já to nechápu. Čiž protože nedávej to, tohle je hnusný, dej to na ten stůl zpátky. Koukej, ať si nečucháme nohy, já, no to se mi povedlo teda. Já, tak tady. Tak funguje to, no, tak jako... funguje to i dolů, jo. Jo, takhle. Pecka. What? To jsi udělal ty, že jo? Ne, já jsem tady celou nepo... Máš stringy? Nemám. Ale mám kousek dřeva, ne? Okay. To mi pomůže si udělat postel. No. Jsi nechtěl postel, chtěl jsi spat sak? Jsi mě ještě vyhodil se z mý postele, prej kdo bude spát na dřevěné postele? Gyrodron. Tady nějaký dron? Quadrokoptéra, tak to si potřebuji udělat. Jo, pak tady budeme lítat jak vzteklý koně. Ok, potřebuju... Potřebuji ještě nějaký to dřevo, pokud bys měl. Nemám, došlo, fakt jo. Jo. No nic, jdu si udělat, ok, skýrku mám, ale potřeboval bych ještě další. Tak, tohle uděláme nějaký schody. No. Takže já si tady obětuju tady toto a udělám. Jo. Yeah. Už bych se chtěl někde, proč si dal tam zase pec? Jo, aha, abys tady byl u teplíčka, co? U teplíčka, u peklíčka. Mám nápad, počkej, uděláme dirt, který bude fejkový. Ne, to mají nějak v obráceně na to položit. Tak, na jednom bude to, no vidíš, to krásně. Já už vím, proč jsem chtěl ty schody, že jo? Co mi to sebral? To jsem zase sebral, nic jsem ti nesebral. No tak ači, teda jo. Dávaj, vypaluj. Vypaloval. Kdo vypaloval? Vypalovačky, hochu. Kraftím nahoru. Takže Zase udělal Carpenter, jo. Že já jdu na zahradu, nejdřív ještě. Kde seš? U základny. Tohle tenhle hnůj. No jo, teďka jsem vyhodil lopatku, jenže já nemám žádný dřevo. No, protože jsem ho šel natěžit, jo? No. Já tak to chci ještě, abych udělal... Já už jsem si zvyknul lomeno craft. Mhm. Ty taky. Používáš to někdy. Ne, protože nemám VIPčko ani ty. Žádné role. Jsem spíš zvyklý na to lomeno home. Jo. Kudy? No tak čtyřblokový jump, to skočím, to jsem natrénovaný z parkouru, tam to se hru. Prčit. Aha, ono z toho jde udělat cosi. Ne. Nic, začíná se, mám se nám streamat. To je mě nějak blbne postava, hej. Zajímavý slovosled. Mám se, mám streamat. Nemám jídlo, mám jídlo. No, ještě žádný zombíci zatím, monstra.
Čau. Čau. Proč si nebereš ten spacák sebou, když tady nemáš teda postel? No, dík. To trvalo, že jo? No, že. Nemáš nějaké kosti? Teď jsem vyhodil. Dobrý, to je tak nic. Se jenom ptám, že jo. OK, v pohodě. Tak. Lopatku, ať to tady trošku zarovnám, ty jo, něco s tím udělám. No, to je dobře. Ježiši, ujela mi ta myška. Lena, ať taky něco děláš, pojď sem, já ti hodím železo. Já něco dělám. Já vím, ale vem to železo a udělej dva krumpáče, prosím. Já už mám jeden. No tak udělej ještě jeden a železo si nech u sebe zatím, nebo já nevím. Dělám čestku, ok? Jo, hoď to tam. Co? Mrk nám upadává, chudá. Už tady máme čestku, ok? Jo. Jo, irony. Kam si propad? Do jeskyně. Já se tady jdu bílek zapnu. Jsem tam zahučel jak zlatý z dindis. Tak. Pojď se nasnídat. Jelej. Udělal jsem to pro nic za nic. Sedněte si. Jo, tak. Pravte to tu pořádně. Tak, sedněte si, tady máte toto, tak. To. Tak jo, no. Zvětšíme stůl, počkej. Ne, co dělat blbě. Mamo, co děláš? Mamo, co děláš, ty vole? Já se nešedím uprostřed. Když to je skvělý. To je super, no. A tady máme ty... poličky. Poličky, ale ty se pak budou muset dát někam. Ty dáme tady. Tak čau zase, někdy. Pojď se podívat, kde máme tu čestku. Počkej, ještě se podíváme teda. Já nemůžu vstát? Najdi našu šestku. Já ji nevidím. Tady je, ne? Otevři to. Dá se to fakt otevřít. Prejme to čest. Lol.